Dobrý den. Dnes se nacházíme v Chabařovicích. A to konkrétně náměstí 9. května. Za mnou objekt určen k bydlení a v katastru rozdělen na 15 bytových jednotek. Krom střechy je však určen k kompletní rekonstrukci. A to tak, jak bude vaše nová investice vypadat, je zcela na vás. Podívejte se na fotky, zavolejte mi a já vás s ním rád provedu.